U mikrofonu máme Lukáše Žalčíka, střelce dvou branek motoru. Lukáši, dnes to byl poměrně jednoduchý zápas, jak to hodnotíš? Jednoduchý bych úplně neřekl. Ta první třetina nebyla vůbec od nás to, co si doma představujeme. A v těch těžkých chvílích nás v té první třetině držel Gábič, který odvedl parádní práci a díky tomu jsme do té druhé třetiny šli zase 0-0, protože tam bylo strašně moc golovek. Ano, a od druhé třetiny už jsme se do toho, bych řekl, tak trochu dostali a bylo znát, že jsme na tom, že jsme prostě odehráli lepší zápas. Tvůj první gol padnul hned po vazování, kdy tě našel pěkně Luboš Rob, to byl nějaký signál? No tak, byl, no. Takže jste to nacvičovali při tréninku a uplatnili jste to teďka i při zápase? Tohle jsme na tréninku nacvičovali, ale tady tohle bylo ústní domluva a trošku jsme ošálili. V polovině zápasu už jsi měl na kontě dva góly, určitě si pomýšlel i na hat-trick. No tak když jich padalo tolik, tak jako hat-trick, no tak bylo by to pěkný, no. Ale tak když jsme vedli 6-0, tak už jsme nechtěli zbytečně ingasovat, no a pak jsme udělali zbytečně úplně chyby a dostali jsme ty dva góly. Už v 9 zápasech v řadě si bodoval, takže s Lubošem Robem a Michalem Švihálkem jste si evidentně sedli. No evidentně jo, no tak jako jde nám to všem třem a mám, že tak půjde dál. Nechci to moc zakřiknout a chci zůstat nohama na zemi, protože sice pěkný, že 9 zápasů v každém bod, ale některý jsme ani nevyhráli, takže byli by rádi, jsme vyhrávali pořád. Ještě se vrátím k zápasu ze Slavii, co říkáš té atmosféře, která tam panovala? No tak neuvěřitelný, jako fakt krásná atmosféra, jsem zažil takovou po druhé životě, poprvé v Brně na Kometě, ale tohle bylo hodně srovnatelné a ty naši fanoušci tam přijeli, to byly senzační fakt, my jsme tam byli doma prostě. Díky za rozhovor, ať se daří. Děkuju.